Dnes si s rodiči přečti celou básničku s názvem Adopce na straně 14 ve čtení 2. A pokud nevíš, co to adopce znamená, zeptej se rodičů, určitě ti to rádi vysvětlí. Písance si dnes natrénujeme velké, psací i tvrdé. Začíná podobně, jako bychom psali velké V, ale teď se vrátím dolů a sjedu až pod řádek, udělám kličku a ručičku na připojení. Písmenko můžete nejprve vyzkoušet psát na tabulku nebo prstíkem do vzduchu a potom v písance natrénujeme všechny tři řádky a dole dnes budeme psát slova podle obrázků a jak na to, to vysvětlím v dalším videu. My si nejdříve všechny obrázky prohlídneme a taky si je zkusíme přečíst. Boty, noty, šaty, sudy. Slyšíme, že všechna slova obsahují písmenko I, a protože na této straně se právě učíme tvrdé I, tak ve všech slovech si toto písmeno dnes vyzkoušíme. Tak první napíšeme boty. B, O, T, I píšeme všechna písmenka dohromady. Teď píšeme noty. N, O, T, I. Šaty, š a t i. A nakonec sudy, s u d i.